Dobrý den, já jsem Šedrán a vítejte u 22. epizody ze série NC Box Infinity. V poslední epizodě jsme tady byli na návštěvě u ostatních členů a prohlíželi jsme si, co dělali a v podstatě co stavili a čím se zabývali. A v této epizodě já bych chtěl začít v podstatě tady u své kabiny, kde v podstatě jsem dostal takový menší dárek od Milana, který mě tady píše, ať si užiju dárek a v podstatě se mi tady vysmíval, že mi nejde otevřít ruhy. Ne, nejde otevřít ruhy, ne, kam uložím ten štěrk, pro boha. Jo, a že se mám teda těšit na velký Megatron, takže uvidíme, jak to dopadne. Každopádně s tady těma truhlama můžeme takhle plně jednoduše otevřít. Uje, a štěrk je tam, super. OK, takže děkuji Milanovi za dáreček, superový. Valiant Drone, krása. Tak jo, takže určitě se tady ty včelky budou hodit. Možná, že se bude hodit i Firefly, že zatím provizorně plácnem někam, ať tady osvícujem. A já bych se teďkon chtěl podívat v této epizodě na něco úplně jiného. V podstatě zatím jsem se tady zabýval jenom magií a včelama. Takže bych se taky chtěl, no, ten reaktor tak nějak extra nepočítám, to je bonus. Takže bych se taky chtěl podívat na nějaký technický mod a chtěl bych teda v tomto díle doufejme vyřešit tady ten prostor, který já teda jsem původně neměl plánovaný pro tady ty barely. Ups, OK. OK, to nebylo v plánu. Vejce zpátky, dobrý, OK, všechno v pořádku, nic se neděje. Který jsem teda neměl plánovaný pro tady ten sklad, ale v podstatě jsem tady chtěl spíš mít takovou tu kontrolní místnost, kde bych měl nějaký ohledače na zdech, ale nakonec jsem se sem přestěhoval, protože mi bylo tak nějak líto v podstatě mít tady všude rozházené věci a mít to tady takový nepořádný. Takže bych se chtěl na tohle vrhnout a chtěl bych udělat systém v podstatě, do kterého tady to všechno uložíme a doufujeme, že snad nebudeme mít už problém tam naházet jakýkoliv materiál, aniž bych já musel hledat tu správnou čestku nebo ji rozšiřovat, protože v ní už není místo a potom koukat, co bych musel vyhodit, protože v podstatě tam není místo a potom vyměřovat, který materiál je horší než který a který vyhodíme a takový problémy. Takže to bych chtěl vyřešit přesně. OK, tak jo, tak se přesuneme teď tady do toho prostoru, kde je teď začne růst tady ta nová budova, kterou jsem tady začal teda stavět právě pro tady ten Applied Energy Stick systém, který tady doufujeme, že budu mít, takže tady teda jsem se do toho nacpe všechno, jak teda storage, tak teda automatický graftění bych tady chtěl. A začal jsem teda s těma normálníma cobblestonama, jako vždycky, nejjednouší materiál na získání. A teda přidal jsem k tomu nějaký factory bloky a teďkon teda začínám pokládat i ty factory bloky někam takhle dovnitř. A začal jsem to celkem líbit a teďkon bych teda chtěl vyplnit tady ty okna. A koukal jsem teda, nebo respektive vzal jsem si materiály a říkal jsem si, že bys mohl taky ukázat něco, že bych to jenom celý v podstatě nepostavil a potom jsme se na to nepodívali. A chtěl jsem teda vyzkoušet několik materiálů, několik možností, které bych tady mohl použít. A ještě si nejsem úplně jistý, jestli to bude mít jedno patro nebo dvě patra, to se ještě uvidí, ale každopádně v tady tom spodním patře bych rozhodně chtěl něco buď to zamřížovaného, nebo něco, jestli mi tady nabídne sklo něco. Nějaký pěkný vzor. Dejme tomu třeba vypadá tady ten. No, přesně mnohem víc vidět, popravdě. To by možná vůbec nebylo špatný. Jo, tady to sice má ten 3D efekt. Ale to by snad neměl být problém, protože já když si vezmu a tady ten pickaxe a rozmlátíme to zpátky, tak v podstatě já ten 3D efekt taky můžu tady vyvolat tím, že tam dám carpenters bloky, ty jednou prštím kladivem, vezmu si jich víc a pokládám to takhle. A teď v podstatě u toho mám i ten 3D efekt, takže tohle by mohl být takový ten výsledný tvar, v
kterým by v podstatě byly ty okna. Každopádně podlahu určitě ještě budu předělávat, to je jasný. To bych rozhodně nenechal takhle. Takový jednolitý, takže to je jedna věc. A cesty tady taky určitě budou napojený. Udělal jsem tady zatím dvě dveře a nejspíš tady budou nějaký okna tady tím směrem. A tady to zatím nechávám prázdný. Tady teda plánuju nejspíše někam do tady těch rohů. Někam takhle sem v podstatě udělat výtah takhle dolů, v podstatě, že by vás to vzalo. To samé by nejspíš bylo i na tady té straně, takže to by byla další věc, co bych tady chtěl udělat. K tomu by teda samozřejmě zase vedly nějaké cesty, takže to by taky tady zase přidávalo další level. Takže bychom mohli udělat schody, když to vidím takhle. No a ještě uvidím. Možná, že bychom mohli udělat oboje, že bychom mohli udělat schody a vedle toho třeba vejtah. To by vůbec nebylo špatný, protože tady by na to mohlo být místo, kdybych ty schody v podstatě dělal tady tím směrem. Tady od té cesty, tak to by šlo určitě, že by končili někde tady a vedle toho a na této místě by byl ten vejtah, anebo třeba na druhou stranu. Každopádně to jsou takový plány do budoucna, ale jo, ještě jsem tady teda přistavil takovou jednu maličkost. A no, jenom takovým estetickým detailem v podstatě, takový, víme tomu, no, takový kamenitý vývod pro elektrický jiskry by to mohl být, nebo takový částice nabitý energií, jo, něco v podstatě, co sem přidá jednak barvu a co tady jednak bude zabírat místo, protože zatím teda na tady tu stranu nic neplánuju, takže jsem si říkal, že bych tady něco takového mohl postavit. Každopádně, tady to asi bude jako je začátek, já ještě zkusím tady popukávat pár bloků a potom se pustíme teda do toho Applied Energy Sticku. OK, tak jo, tak další pokrok teď v podstatě proběhl, já jsem nakonec teda vyměnil tady ty rohy zase za več sloupy, doplnil jsem tady ty okna a udělal jsem teda jenom zatím tady tu jednu místnost, přidal jsem tady třetí barvu k tomu, aby to tak nějak potrhávalo takový ty významnější místa, jako je třeba vchod. A dal jsem si věci teda zatím tady do čistky a udělal jsem tady rámování kolem dokola tady té místnosti a zase hromada več sloupů. Celkem se mi líbí v podstatě, že se to tady nespojuje, když tam dám ty več sloupy, ale když dám celý bok, jak se to spojí, protože potom z toho jdou udělat takovýhle celkem dobrý věci, jako je třeba právě tady ta zeď, která nakonec asi nebude celá vidět, protože tady asi nejspíš udělám ještě další sloup, ale zvenčí to vypadá celkem dobře a pravděpodobně tady bude druhý, takže to bude celkem hustý. Takže tohle se potom akorát ozrcadlí na druhou stranu a bude to v pohodě, ale teď už bych se teda chtěl pustit do toho zapojování. Tak jo, tak se do toho pustíme a první věc teda, co já bych chtěl udělat z tady toho modu v podstatě, tak by byl tady ten Meteorite Compass, který mě dokáže najít jednotlivý presy, nebo respektive on hledá meteory. A to důležité, co je v těch meteorech, tak jsou ty presy, které budeme potřebovat pro výrobu procesorů a to jsou takový ty základní komponenty, které se potom používají do většiny věcí. V podstatě, když chcete něco vyrábět, tak je to vždycky v takovém tom základu, že v podstatě tam máte hromadu těch procesorů. A to asi bude první věc, kterou budu chtít takhle dělat a kterou pravděpodobně budeme potom ještě automatizovat, nebo respektive poloautomatizovat, jakmile bude ten systém schopný udělat v podstatě víc, než když ho zapnem, tak potom poloautomatizovat. Je Meteorite Hunt, tak. A já teda vím, že jeden meteorit je tady, a dokonce jsem do něj kopal, mám takový pocit, a v tom jsem teda snad viděl nějaký presy, které už tady nejsou. OK, každopádně ještě rozhodně mám celkem objevenou mapu, takže bychom se mohli podívat sem, tady to taky možná, to je Stormcraft, takový ten dungeon, ale rozhodně takhle mapa, tady další, mi v tom pomůže v podstatě najít takhle víc těch meteoritů. Tak jo, lehce koukneme do tadyto meteoritu, co tady najdeme. Tak. OK. A čestku, třeba nějakou někde tady pomlíš. Tady jsem ji přijel, OK, jo, dobrý. Paráda, další achievement, unknown technology, OK, jak to máme, první dva. A Skystone, toho jsem teď natěžil poměrně dost, tak jde můžeme přijat, proč ne. Tak to máme první dva, logic a engineering. A já teda budu ještě potřebovat na silicon a budu potřebovat calculation.
Že se ještě stavíme u nějakých meteorit. No dobrá, když nemám zase takový velký štěstí s hledáním těch meteoritů, tak bychom mohli možná udělat něco takovýhleho, skočit k někomu, kdo má větší štěstí. A, oh yeah, silicon press. OK, tady to mám. Engineering press taky mám. Calculation press, yep. Tak jo, a tady v tom se vyrábí, wow, vypadá celkem hustě. A je tam. Hop, OK, OK. Kde bych hledal tady ten pres, kdybych ho hledal? Tak jo, tak teďkon, už jsem našel i ten poslední, když máme všechny teda presy a nemám plný inventář věcí, které náhodou sbírám u někoho doma, když se tam dělá turcer tu sklece, tak bychom se taky mohli pustit do prvních strojů z tady toho. A já bych teda chtěl začít tady tím chargerem, který mě teda dovolí udělat z tady těch obyčejných certu skvrců tady ty chargenuty. A to je přesně to, co já budu teď chtít takhle udělat, protože ty asi taky budu potřebovat do některých receptů, tak je dobrý tady mít. Takže tady uděláme takovou kaluš, ve které se to všechno bude dělat. A pokud se nepletu, do toho by mě mělo stačit právě hodit tady ty nabitý setu z kvarce, normální kvarce z nedru a redstone. A ups, ne všechen, pojď zpátky. Jenom dva. Tak, dřív než to natáhne magnet zpátky. OK, dřív než to natáhne magnet zpátky, jak to nezvládám. Tak to budeme muset magnet vypnout. Oh yeah, život bez magnetu. Nejhorší. Tak jo. Teď to naházíme, to by teda se mělo proprocesovat, měl by to vyrobit tady ty unnatural flux krystaly. Tak a z toho bych teda, já už měl být schopný vyrobit tady ten charger. Oh yeah. Ten bude stačit. Tak, a ten bychom si mohli rovnou někam zapojit. A tady teda budu mít pro tady ty certus kvarce, teda flux kvarce a potom pure flux kvarce. Jo. Pure flux krystaly a pure certus kvarce krystaly. Jo, to je ono. Tak proto tady budu mít teda tady to, takže bychom to mohli šoupnout. Dejme tomu někam sem, takhle do vzduchu a tady pod to hodit blok. Přesně takhle. OK, to by mohlo být, to by vůbec nemuselo vypadat špatně. A před to by teda ještě přišla čestka. A tady to by teda nebyl plný blok. Tyjo, bez toho magnetu život, to není pěkný. A tady to teda by nebyl blok, tady to by byl takhle kabel. A tady to by teda se přivádělo do čestky. Já možná mám nějaký dřevo u sebe. Vždycky nosím, to je takový ten základní materiál, který vždycky člověk potřebuje. A to by teda chodilo do tady ty čestky a tu čestku teda potom můžeme zautomatizovat. Stačí, když to teď spolu automatizujeme, je vždycky dobrý. A tady teda by byl jednak in out, to je přesně tady to. A na insert teda, myslím, že tady to bych asi dokonce mohl nechat zapnutý takhle. Tak a kdybych to teda takhle nechal jet. A do tady toho bych teda dal insert a zároveň in out a na out výstup, tam by to mělo být schopný tam přijet a v podstatě zase odjet. A tady teda pravděpodobně bychom měli nějaký přívod energie, takže bych sem potom akorát ještě natáhl nějaký kabely, ale takhle by to mohlo fungovat. OK, tak jo, tak když sem zapojím nějaký provizorní teserák, tak by to už mělo fungovat. Takže teď cokoliv já strčím do tady té čestky, tak se okamžitě pošle sem, tady to je teda nabitý energií a jednou za čas to teda tu energii pošle do toho kvarce a ten se teda předělá, vezme se další, pošle se do tady toho a vzhledem k tomu, že do tady tyho chargeru může uchodit jenom určitý vybraný věci, tak to tam ty charge do té tu z kvarce nepošle po druhý, takže v podstatě zůstanou v tady té čestce, ale není potřeba tam mít žádný filtr a nic takovýho. Takže to by mohlo být takovýhle první systém. A tady ty chargenutý certu z kvarce. A druhou věc, co já bych teda teď chtěl udělat, tak by byly tady ty inscribery, jak jsem tak nějak napovídal, v podstatě tam už budu potřebovat zase tady ty flux krystaly a takové věci a to by bylo v podstatě pro výrobu tady těch procesorů a možná ještě předtím bychom mohli zkusit udělat nějaký tady ty Crystal Growth Accelerator, že by to vůbec nebylo špatný. Oh yeah, jeden achievement za druhým. Acceleration is understatement. OK,
Tak jo, to bychom teda měli tady ty GrowCrystal akcelerátory, který já teda budu muset sem dát nějak šikovně, aby se mi tady nevylila ta voda, nebo jí zaplácnem. Tak a to teda přijde takhle vedle toho. Tak, jsme ty bloky zpátky a naplácáme takhle vedle toho taky. Jo, přesně tam. Tak, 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 a takhle, OK. Tak, to můžeme takhle teda šoupnout sem. A tady to bychom asi mohli taky rovnou tak nějak spolu automatizovat, když už jsem tady v tom. Tak v podstatě teď k tomu akorát bude stačit přivíc energie, to můžeme udělat ze spoda v podstatě. A když tady teda potom, já možná sem použiju rovnou tady ty kabely. Že jednak to přivedeme takhle ke každému a potom to budu spojovat. A teď ještě akorát budu potřebovat jeden takový speciální kabel, který mě pomůže tady to rozpojit v okamžiku, kdy k němu je přivedený redstone signál, takže já tady si potom dám nějakou páčku, která v podstatě to bude zapínat a vypínat. A ten je takový strašně malý, že vždycky ho tady nevidím. Jo, to je on, to je bus, OK. Se skládá ze dvou kabelů v podstatě a levru a nějakých redstone, že celkem v pohodě recept a celkem užitečná věc. Takže já si teď akorát na to tady připravím věci a vyrobím víc kabelů a nebudu zpět. Tak se pustíme teda do zapojování tady toho automatického systému. Nebo respektive poloautomatického, jak říkám, tak potom si to zautomatizuje. Tak asi první krok bude asi dát slab. Je velmi důležitý slab, nic jiného tam být nemůže. A položit na něj teda tady ten transfer node. A do tady toho transfer node přijde tady ten, i ten filtr, který teda bude mít a ty věci, které se z tady toho budou moci vyrábět. A já tady teda nebudu dávat takový ty flux krystaly, který jsem tam teď před chvílí vyráběl, který pravděpodobně vyrobím ještě teď, protože ještě jich pár potřebuju. Tady tu druhou si, že jsem chtěl. OK, voda zpátky, perfektní, tak, že v podstatě, mám tady zaplý, jo, vypneme magnet na chvíli, že v podstatě zase tady můžu teď úplně jednoduše vyrábět tady ty flux krystaly, OK, ale ty tam posílat nebudu chtít, protože já teď budu chtít tady to rozdrtit a stejně tak i Certus Quartz rozdrtit a možná, že bychom mohli začít dát vyrábět trochu víc tady těch chargovaných, když už jsme v tom. A potom z tady těch rozdrcených, třeba tady v pulverizeru, tak já budu mít teda jednak tady ten dust. A třeba, ok, třeba takhle. A ten dust já můžu zkombinovat společně s pískem, dostanu z toho seedy. A ty seedy teda já můžu hodit teďkon do toho supercharge-nutýho, do té kauže, co jsem tam teďkon vyrobil. A tady ty seedy teda vyrostou v jeden tady ten Certus Quartz, akorát že bude pure. A dá se použít na většinu stejných receptů. Jediný rozdíl je v tom, že ten pure už se dá teda nedá nabít na tady ty chargeovaný, takže to bude dobrý nad tím dávat pozor, ale je v podstatě jediný, co to pro mě znamená, je, že já takhle hodím do tady toho systému a oni tam začnou takhle plavat a začnou se v podstatě procesovat. A normálně teda, když to necháte takhle a dáte tam tady ty Crystal Grow akcelerátory, které budou offline, tak vám to potrvá zhruba tak, jako kdybyste to hodili do obyčejné vody, což je pár hodin skutečného času, takže to je neskutečný. Takže to budeme muset ještě trochu urychlit. A já předtím, než se do toho pustíme, tak bych chtěl vyrobit ještě jeden stroj, Energy Acceptor, na který mě chybí Flux krystaly. Jo, ještě že tady dělám ty charge nuty. OK, schválně, jestli se mi to podaří hodit do toho, aniž bych to teda, aniž bych vytáhnul tam ty seedy. Oh yeah, ráda. Tak, teď by to teda mělo jít, super, Energy Acceptor. A schválně, jestli se mi podaří přes tady ten Energy Acceptor teda, když ho plácnu mezi to. Obě se na to napojí, OK, a zároveň tady to je online, super, tak jo, takže tady to je online teďkon, nabíto ty síry, které jsou tam teďkon hozený a ty by měly začít procesovat mnohem rychleji, jo, teďkon už mají 10%, takže to je fičák, sice to žere hromadu energie, ale
Co se na druhou stranu, tady ten proces je vážně strašně dlouhý, takže je potřeba to takhle aspoň zmotomatizovat. Tak, takže to bychom měli, já akorát vyměním, jo, teď jsem to sebral, no nevadí, já akorát vyměním tady ten jeden kabel, který jsem tady měl, a dáme tam místo něj tady ten toggle bus, který jsem si vyráběl, takhle sem. A na to zpátky ten kabel. Tak a teď, když si všimnete, v podstatě tady ty akcelerátory jsou zase offline, protože k tady tomu teď se nepřivádí redstone signál, takže teď já mám možnost to ovládat redstone signálem, třeba nějakou páčku, třeba nějakým v podstatě redstone lever emitorem, právě za Plate Energy Stick, který tam časem taky hodím. Teď tam dám teda tyhle plný inventář. Když srovnám, tak máme jedno místo. Ok, perfektní. Já tam teda dám tady tu páčku teďkon, která bude pořád zaplá, aby to jelo. A potom teda, no možná, že pořád nebude zaplá. Takhle hlína zpátky, takhle redstone signál, skoro. A nebo že by to zabralo? A jo, je to online, super, ok, tak jo. Tak to jede, já jsem očekával nějaký modrý světýlko v tomto toglu, ale nic se nedělalo, tak nic, ok. Tak a teď teda, a to můžeme zase naházet, co tam patří a ne, co tam nepatří. Ok, seedy, jenom. Tak a to teda teď se tady bude procesovat. Jakmile to vyroste, tak já potom to zapíšu do toho filtru, který je pod tím, v tom, v té inter, v té nodě, item nodě, transfer nodě. Na itemy, to je přesně ono. Tak potom tam zapíšu ty jednotlivé věci do tady toho filtru a ještě tam budeme muset dát takovou jednu maličkost, která v podstatě mě dovolí tady ty věci sbírat, aniž bych tam musel mít nějaký vacuum hopper nebo něco podobného, a to bude World Interaction Upgrade. A to by snad mělo být všechno, co já k tomu budu potřebovat, takže to teď akorát dám dohromady, počkám, než tam ty sítě vyrostou. A potom už akorát mě nebude nic zbývat, nic lehčího v podstatě, než to akorát využívat. A možná ještě jedna věc, že bychom to potom mohli posílat do nějaký čestky, možná, že využijeme tu samou čestku, kdo ví, ale každopádně to by snad mělo být všechno. OK, tak jsou na to. Mě celkem zajímalo. 72%, OK, už na dobré cestě. Teď to je 73%, ok, fajn, je mnohem rychlejší, za pár minut je to v podstatě hotový. Tak a tady teda, já myslím, že na tohle můžu napřímo napojit, tebe zruším, napřímo napojit teda i ten kabel, pokud se nepletu, nebo teda transfer pipe, tady to zrušit, sem, a tady to už můžu napojit, ne, nemůžu, no nevadí, ok, myslím, že někde tady by měl být. Tady čestka, OK. Napojíme takhle, snad nebude vůbec ničemu vadit. Tady světlo, OK. Tak a chybí mě přesně jeden kabel. Jo. Aha, paráda, OK, tak jo. Krystaly vyrostly, jsem chtěl vidět. Oh yeah. Pěkně krásně velký, tak a já teda teď můžu sem hodit jednak tady ten filtr. Pure krystal, fluid krystal, quartz krystal, tak. A můžeme tam hodit World Interaction Upgrade, tak a tady to teda na chvíli vypnu, abych tady neplýtoval energii, i když teda ten reaktor možná jede pořád, tak možná, že by to nebyla zase taková zátěž na druhou stranu. Ok, tak to tady můžeme nechat zaplý. Tak jo, tak to bychom teda měli tady výrobu jednak tady těch pure krystalů, jednak tady těch fluid krystalů. Jo, výborná výslovnost. A teď bychom se mohli podívat na ty inscribery, které jsem v podstatě nějaký chtěl dělat. Tak a rovnou teda v tom můžeme využít ty Pure Fluid krystaly. Super, tak jo. Tak my jsme měli inscribery. A tady ty teda budou potřebovat energie, takže já je potom asi hodím někam tady za tu lineu, kterou tady mám, i když možná nebyl nejlepší nápad, možná, že je hodíme na druhou stranu. Jo, možná, že tady do tady toho rohu by se třeba vešly. My jsme dali dva takhle a možná ještě víc ke zdi. Tři takhle. Jo, to vyšlo, to vyšlo. A dva takhle. Jo, to vyšlo. OK. Jsme takhle mohli sem nainstalovat. A teď
Já možná myslím, že je tam potřeba uvádět nějak strany, do kterých co jde, i když možná, že ne. A že na to bude stačit jenom spodní vývod. Ještě uvidím. Každopádně teď v podstatě, co já budu potřebovat, tak je ty presy, které jsem teď sháněl před chvílí. A ty teda dáme do tady těch strojů. A jeden teda ještě budeme muset nechat volný a v něm se teda budou skládat ty tady ty v podstatě procesory dohromady, takže takovýmhle způsobem. Takže budeme muset teda jednak vyrábět silikony pro tady ten silicon press, potom teda pomocí redstoneu a potom kombinace zlato, diamanty a kvarce, tak v podstatě budeme muset vytvářet ty tři ostatní. Tak, teď jsem tady teda popokládal kabely k tady těm inscriberům, aby to teda mělo vývod a přívod, takže teď jsou schopný do sebe snad natáhnout věci. Jsme možná mohli vyzkoušet, i když já teď tam mám filtry, které teda nemají nic v sobě napsaného. Takže si asi budu muset nejdřív podívat v podstatě, co vyrábí. Takže Logic vyrábí zlato, Calculation a tady to Engineering diamanty. OK. Tak jo, takže jsem asi přijel diamanty. Tak, můžeme rovnou zkusit, jestli to tam pošle. A nechce se mu. Možná, že tady na té čestce nemám. Jo, redstone signál povolený, OK. Insert diamanty, whitelist, OK. Takže se mu asi nebude chtít tomu inscriberu, protože to jde ze spoda a ne ze strany. OK. Aha, už to funguje, super, tak jo. Tak já jsem teď to tady přepojil tak, aby to šlo takhle ze zadu a to je přesně to, co to potřebovalo, aby to dostalo v podstatě do toho prostředního slotu. A teď akorát jsem k tomu ještě přitáhnul další konduity, aby to dostávalo energii a ty inscribery teď pracují celkem v pohodě. Takže to můžeme zadělat, aby to vypadalo krásně. Dokonce se tam spojují ty textury, takže to je úžasný. Tak a já jsem teda přesunul ten poslední inscriber, tady to se teda bude schraňovat v té čestce, kterou pravděpodobně časem potom ještě změním a posunu ji teda do země a až budu mít systém, tak na ní připojím v podstatě interface, která akorát bude říkat, co se kraftí. Takže to bychom měli hotový, tady ten inscriber 5. jsem teda přesunul sem a v něm se bude teda kraftit ten zbytek. A když já sem teda dám nějaký materiál, tak určitě se to tady začne kraftit všechno. Když sem dám třeba nějaký tady ty pyrocyty z kvarce, tak si, no možná klidně všechny. Tak to se taky začne kraftit v podstatě a začne mi to tady vytvářet jednotlivý materiály a já potom teda už budu muset akorát vzít tady ty materiály a nacpat je do tady toho stroje. A ještě silikon, jo. A to by mě teda potom měl být schopný vytvořit právě ty procesory. Ale na to se já podívám až offscreen a pro tady tu epizodu to zatím bude všechno, protože to by byly akorát takový základy v podstatě pro tady ten Applied Engine Stack, výroba základních materiálů, základních procesorů a základních v podstatě Pure Certus kvarců. Takže děkuji, že jste se podívali na tuhle epizodu a naschledanou.